při rozsvěcení vánočního stromu se vybralo přes 250 000 korun a sbírka dále pokračuje. Děti z Mánesovy školy připravili tradiční adventní jarmark. A otrokovická rodačka Jana Černochová vystavuje svá díla v otrokovické besedě. Dobrý den, vítejte u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Poslední pátek v listopadu se Otrokovice každým rokem ponoří do adventní atmosféry. A tak se i letos rozsvítil vánoční strom i osvětlení a zároveň se na náměstí uskutečnila charitativní akce Otrokovice pomáhají potřebným. Na dobrou věc se vybrala rekordní suma ve výši více než 250 000 korun. Součástí rozsvícení vánočního stromu byla akce charitní, která se v podstatě navazovala na desetileté vlastně účinkování nebo respektive organizování tady této akce při této příležitosti. Poněkud se změnil název Otrokovice pomáhají potřebným. Řeknu otevřeně, že v této chvíli bych chtěl poděkovat těm, kteří těch 10 let drželi tady tuto tradici a ukončili tady tuto aktivitu. My jsme se to dozvěděli zhruba měsíc a půl před tímto termínem, ale podařilo se nám najít nadšence a najít také vlastně scénář, který by měl nachystat realizaci tady této akce, tak jsme se dohodli s Nadějí, kteří mají s těmito akcemi docela dobré zkušenosti a společně jsme dali dohromady tým pracovníků. V podstatě se jednalo o více než desítky vlastně těch lidí, kteří byli ochotni v tom nepříznivém počasí tam strávit docela dlouhou dobu. Prostě navázali jsme na akci, která byla úspěšná i v minulosti. Je potřeba říci, že ukončením jakoby akce rozsvícení vánočního stromu nekončí tato sbírka. Sbírka bude trvat až do 31.12. a pokud by někdo chtěl ještě finančně pomoci, tak číslo účtu máme na webových stránkách. Dá se říci, že akce byla velmi úspěšná, protože prodejem občerstvení se vydělalo více než 153 000 korun. Dá se říct, že se v podstatě to bylo takový nejvíce úspěšná sbírka. Na účet veřejné sbírky navíc zaslali sponzoři 116 500 korun a v tom součtu je to více než 270 000. Takže bychom byli rádi, kdyby občané ještě se zamysleli a v době takového sklidnění vánočního také trošku pomýšleli na ty, kteří mají zdravotní či jiné problémy. Takže děkuji všem, kteří se podíleli na této akci, děkuji všem, kteří přispěli konzumací a děkuji také těm, kteří finančně přímo přispěli na tuto akci. Takže ještě mi dovolte, protože bude toto vysíláno v předvánočním období, takže abych všem ještě popřál hodně zdraví, hodně klidu a hodně ještě pěkných zážitků v tomto vánočním období. Zahájení adventu si užili i obyvatelé Kvítkovic. Na návsi se ovšem nerozsvěcoval strom, ale stejně jako v minulých letech vánoční hvězda plná přání. K tomu dobrovolní hasiči připravili pestrý program, který vyvrcholil magickou ohňovou show. Počasí si myslím, že bylo příznivé, protože nám dopoledne napadlo i trošičku sněhu. A i to pomohlo trošku navodit tu vánoční nebo adventní atmosféru. Myslím si, že akce proběhla velice pěkně, byť se nám nepodařilo nahradit cimbálovou muziku, která původně měla vystoupit, ale kvůli nemoci byla odvolána, ale přesto si myslím, že atmosféra byla pěkná, vystoupení dětí z Lidové školy umění, ať už bylo pěvecké nebo herecké vystoupení, se velice líbilo. Vystoupení mladých hasičů si myslím taktéž. No a vlastní rozsvěcení hvězdy zakončila taková malá ohňová show,
která teda slavila velký úspěch. Samozřejmě bych rád poděkoval všem, kteří nám s touto akcí pomohli, takže ať už to teda byla restaurace Maxima nebo město Otrokovice, myslím si, že to byl pěkný začátek adventu a taková pěkná adventní kulturní akce, tentokrát v části Kvítkovice. Adventní čas si užili i děti a rodiče ze základní školy Mánesova. Na školním hřišti se totiž opět uskutečnil úspěšný předvánoční jarmark, při kterém děti prodávaly návštěvníkům své výrobky. Výtěžek putuje tradičně na charitativní účely. Úterý dopadlo výborně, měli jsme strašně moc rodičů a my tady budujeme takovou školní komunitu, takže co nejvíc akcí pořádáme pro žáky, pro rodiče, pro babičky, přišlo nám jich hodně. O tom svědčí to, že se prodalo 500 bavoráků, zhruba 20 kilo pomazánek, 400 párků v rohlíku a o punči ani nemluvím. Většinu těch výrobků si děti dělali sami, my je motivujeme tím, protože jsme škola, která se snaží pomáhat, takže je motivujeme tím, že vlastně ten výtěžek půjde na pomoc někomu. Takže hodně věcí si děti dělali sami a některé věci dávali i rodiče, protože také chtěli přispět. Výtěžek putuje na stonožku, na hnutí na vlastních nohou stonožka. Tam jsme dali na výběr, že si můžou třídy vždycky vybrat, jestli kolik chtějí dát, jestli vůbec chtějí dát. A dělá nám obrovskou radost, že opravdu chodí, dávají peníze. Jedna třída dokonce se rozhodla, že dá celou tu částku, kterou vydělala na stonožku. Takže na ty jsme opravdu pyšní. A potom druhá cesta, jak mohli přispět, bylo to, že posíláme přáníčka na nadaci Ježíškova vnoučata, čili pro seniory, a dárečky, které třídy chtějí věnovat, tak ty poneseme do seniorů tady v Otrokovicích. A vánoční atmosféru si užívají také ti nejmenší. Ve všech pobočkách mateřské školy Otrokovice se v tomto čase konají nejrůznější akce. Například na zahradní si děti spolu s rodiči užívali vánoční tvoření. Do mateřské školy také zavítal Mikuláš s čertem. Dneska tady máme návštěvu čerta a Mikuláše. To máme v každé školce, postupně to máme. Tady teda děkujeme důchodcům, kteří vždycky dětem připraví návštěvu čerta a Mikuláše. V ostatních školkách máme taky vánoční tvoření, takže jsou přizváni rodiče, aby si s dětmi v náš předvánoční čas vyrobili ozdoby na stromeček a různé krásné věci, kterými si mohou vyzdobit byt. Potom také máme s dětmi mi účast na koledách tří národů, která je na Otrokovické besedě, a s dětmi půjdeme na vánoční koncert do základní umělecké školy. A tak, jak už je to ve vánoční čas, a když si všichni přejí, tak bych chtěla popřát i vám, vážení rodiče a milé děti, abyste si užili krásné Vánoce a do toho roku 2019 hodně zážitků společných, protože hračky se rozbijou, pohlednice a fotky se žloutnou, ale ty zážitky vám nikdy nikdo nevezme.
Nejrůznějšími světýlky se to blízkalo také v Otrokovické střední průmyslovce. Tam se ovšem nechystali na Vánoce, ale konala se tam Noc alchymistů. Návštěvníci, především z řad žáků základních škol, se při ní mohli zábavnou formou seznámit s nejrůznějšími chemickými pokusy. A třeba se někdo z deváťáků také díky tomu rozhodl pro studium chemických oborů, kterými tato škola vyniká. Dnes u nás probíhá Noc alchymistů. Zájem veřejnosti je poměrně veliký, řekl bych skoro, že obrovský. Děláme tady tuhletu akci nejenom pro veřejnost, širokou veřejnost, ale samozřejmě především jako propagační akci pro žáky 9. tříd, kteří mají zájem o naše chemické obory, ať už je to chemický obor aplikovaná chemie, 4letý maturitní obor, a nebo 3letý učební obor gumař plastikář. Máte nějaké poznatky o tom, že návštěvníci právě Noci alchymistů se pak stanou vašimi studenty? Ano, návštěvníci tady tahleté akce většinou už jsou rekrutováni z řad těch, kteří potom bývají zájemci o naše studium, a nejenom vlastně tihleti žáci, tihleti rodiče, ale i v rámci Dne otevřených dveří, který jsme měli před týdnem, jsme zaznamenali poměrně velký nárůst počtu žáků, počtu uchazečů nebo zájemců o potenciální studium u nás. Jaké naleznou uplatnění vaši absolventi právě těch chemických oborů? Tak chemický průmysl v rámci Zlínského kraje tvoří zhruba 37% veškerého průmyslu. To znamená, to uplatnění je obrovské, ta škála je obrovská. Ať je to gumárenský průmysl s Continental Barumem v čele, anebo plastikářský průmysl ze spoustu dalších firm, které není možné tady samozřejmě všechny vyjmenovat, ale naši žáci 4letého maturitního oboru také se dostávají na Univerzitu Tomáše Bati, popřípadě na další studium, ať už je to Pardubická chemická vysoká škola, případně další, takže je zájem i o studium další, nebo respektive je možnost studovat i dále a také samozřejmě pokračovat jako už zaměstnanec. Odpovídá kvalitě studia i vybavení vašich laboratoří? Tak to si myslím, že je otázka, na kterou už dokážeme dlouhodobě odpovídat. Opravdu chemické laboratoře jsou jedny z těch nejlepších laboratoří, které tady v rámci Zlínského kraje existují. A naše experimentárium dlouhodobě patří k velmi navštěvovaným místům, nejenom v rámci Noci alchymistů a nejenom samozřejmě v rámci výuky našich žáků, ale v rámci všech možných akcí, které jsou pořádány Zlínským krajem, i zahraničních, jakože jsme tady měli různé projekty, i celorepublikových, jakože teď v této chvíli jsou u nás na návštěvě 4 další školy z celé republiky a kromě toho všeho ostatního se budou podívat i do chemických laboratoří. Otrokovická rodačka Jana Černochová vystavuje svá díla v Otrokovické besedě. Koláže začala tvořit před 10 lety a v současné době má za sebou více než 100 prací. Pro výtvarnici je velkou inspirací žena, a to ve všech podobách. Výstavu můžete navštívit až do 27. prosince letošního roku. Já se od malička jako zajímám o výtvarnou výchovu, vždycky mě to strašně bavilo. A začala jsem dělat koláže vlastně před 10 lety, kdy jsem začala používat vlastně tu jednoduchou techniku. Vlastně to jsou výstřižky z časopisu a z novin. A jako nesmírně mě baví právě objevovat něco nového, protože každá ta koláž vlastně je taková výzva, co bych vlastně mohla vymyslet. A inspirací jsou mi vlastně ženy malé i velké. Oh,
Pozvánku na výstavu jste právě zhlédli a já mám pro vás ještě jednu. A to na Silvestrovské divadlo, které se hraje 27. prosince v Otrokovické besedě. Přijďte se podívat na vyhlášenou komedii Vysoká hra v podání herců Pražského divadla Pavla Trávníčka. Poslední vstupenky jsou v prodeji v informačním centru Otrokovické besedy. Na viděnou příště!